Normana byla odstartována, nejlépe odstartoval Demon King, za ním potom Rečí a Davis Mistral, dva na čtvrté pozici, následuje Dixon, Rapid Emperor a dvojice Jordana a Mel Fines. Čili rozčuhuje Demon King. Má na to zhruba dvou délek, před dvojicí Davis Mistral a na bariéře Rečí, ale Kvaf, Dixon, Jordana si v tuto chvíli polepšila na třetí místo odzadu, dále potom Mills Finest a potom zavírá Rabbit Emperor. Tady máme v oblouku před třího rovinou Demon King stále v čele dostu. Demon King a Reggie na druhém místě, třetí Kvaf. A se byl Levis Mistral, Dixon, Jordana, Mills Finest a Rabbit Emperor z 300 metrů do cíle a v čele dostu je stále Demon King a v tuto chvíli se ale na jeho úroveň pomalu dostává i Rečí, která pomalu přebírá vedení, Rečí blíže k bariéře, je to Demon King, ještě se snaží při bariéře zautočit Jordana, zvýšuje to Kvaf, zdá se, že Rečí s jokem Janem Rájou v tomto